Ja vidět se, Féze, vám to ale vůbec nechutit. Samozřejmě, že se plýmyslím na kebuzina. Já vám se plýdat? Počuje, když toto někomu pověš, tak jsi s mojou dcerou skončil, pochopil? Pochopil. Šéfe, koľko tej cukiny? Moment. Nevím, či by som nemala predpripraviť celú misu. Koľko vlastně bude treba porcií? To nepitia. Bude stačit pol misky.